Mým úkolem dneska bude seznámit vás s tím, jak mluvit se studenty tak, abychom je dobře instruovali, aby dělali to, co chceme, abychom s nimi mohli mluvit česky, abychom to mohli dělat, i když toho ještě moc neumí, a abychom u toho mysleli na strategii TTT, pamatujete, Teachers Talking Time 2080. My potřebujeme redukovat množství našeho mluvení v lekci lektorského na těch 20%. Je to ideál, ale máme některé prostředky, jak se mu alespoň snažit přiblížit. Metodiky češtiny pro cizince říkají zprostředkovací jazyk absolutně ne, v žádném případě. Já proti tomu obecně nic nemám, ale mě trvalo 5 let, než jsem se naučila učit bez zprostředkovacího jazyka, protože mě nikdo nevedl a chce to prostě cvik. Ale mám pro vás dobrou zprávu, je to lektorská dovednost. Dá se to naučit, dá se na tom prostě pracovat. Napadají vás některé situace, které můžou být rizikové při používání zprostředkovacího jazyka? My se totiž můžeme chytit pěkně do pasti. No největší past je, že zprostředkovací jazyk je velmi návykový, a to na obou stranách. Studenti si na něj velmi rychle zvykají a nechtějí ho opustit. Já jsem přebírala po kolegyni skupinku na B1, oni mi řekli, no to ne, to nám vysvětlete tu gramatiku anglicky, my jsme to takhle vždycky měli, my tomu nerozumíme. Já se zastavím u toho prvního obrázku, protože podle mě je gesto nejmocnější vysvětlovací nebo obecně vyjadřovací prostředek. Vřele vám doporučuju připravit si, vytvořit si takovou databanku gest a tu používat. Ale co my s tím můžeme dělat v té lekci? Musíme to nutně přebírat? Představte si začátečníky A1. Jo. Musíme jim fakt říkat, podívejte se, hádejte, čtěte, doplňte. Takže já rozumím těm autorům, proč to v těch učebnicích uvádějí. Ale jenom vás chci vyzvat k tomu, že to nemusíme nutně kopírovat. Jak bychom to mohli modifikovat? A já mám pro vás třetí trénink. Já řeknu takovou jako komplikovanou dlouhou instrukci a zkuste ji zjednodušit pro ty studenty. Zase ukážu první příklad, abyste věděli, o co mi jde. Zadejte studentům, aby si otevřeli učebnici na straně 12, podívali se na obrázek a napsali k němu 3 adjektiva. Chtěla jsem vám ukázat, jak je možné redukovat a vůbec se té redukce nebojte. My na to nejsme zvyklí, protože samozřejmě takhle mezi sebou jako Češi nemluvíme, ale my mluvíme s cizinci, kteří vlastně té češtině ještě vůbec nerozumí. A naším úkolem je přiblížit se k ním, ne jejich úkolem přiblížit se nám. Jo? My se budeme postupně na té cestě scházet. Musí to být dobře z naší strany. Jo? Nesmí tam být opravdu chyba, jako gramatická nebo nějaké slovo, třeba které neexistuje. Gramatika je důležitá a v češtině obzvlášť, čeština je jako analytický jazyk. Ale jenom chci říct, že na tom ta naše lekce neredukujme to na to, že má tento a časování, skloňování a tak, ale na to, jak mluvíme s těmi studenty. Studenti jsou třeba nadšení, když vlastně vám porozumí česky, udělej něco podle instrukce, kterou jste jim řekli. Takže začínat zvolna.